účelem bylo, aby jsme se teda navzájem viděli, že ho poznali, kdo chodí, v úterý kdo chodí, ve středu kdo chodí, i když některý se známe, jo, furt chodí, no ne, je tady řada nových tváří, teda, jo. Jo. A políčky. No, to nebude takhle. Tak já ho představím, toto je Vojta Adame. Děkuji. Nejstarší člen klubu teda, abyste věděli, jo. Zatím mě to nikdo nevzal. Jo, a Honzo, jestli bys mohl, jo, takže slouží to tomuhle účelu. Sloužím vlastně. No. A to, co jste předvedli, dámy, tak bylo krásný. Já bych to očekával více. A já za tu druhou stranu toho trenéra. Tak všem vám moc děkuju, byl to hezký rok s váma, jedna část té sezóny. Druhá nás čeká, doufám, že se vám bude dařit dál a těším se na září. Všem přeju hezkou dovolenou. Honziku, ty to tak hezky. Tak a next! Jo.